Střední rybářská škola ve Vodňanech je jedinou školou svého druhu v České republice. Loni tu navíc rozjela i novou specializaci – vodní stavby v rybářství. Tento týden tu slavnostně otevřeli i novou moderní laboratoř. Potřebné zázemí tu najde 40 studentů. Střední rybářská škola ve Vodňanech se může pochlubit několika nej. Ojedinělá je už svým zaměřením. Naše škola je monotypní, to znamená, že máme jenom jeden studijní obor rybářství a jako taková s maturitním oborem rybářství je jediná v republice. V rámci Evropské unie bychom obtížně hledali obdobnou školu. I když je rybařina spíše parketa pro chlapy, škola má letos mezi studenty historicky nejvíce dívek, a to 12. U kádí a sítí vyrůstala odmala i 17-letá Ester Golcerová. Do Vodňan dojíždí až z Pardubic. Vede mě k tomu odmala otec vlastně, že odmala chytám ryby a všechno, takže mě to zajímá celkově. Také Adéla Šmídová ze starého sedliště u Tachova má k rybařině velmi blízký vztah. Určitě bych po škole chtěla jít dál, ale kdyby to nevyšlo, tak na rybí líheň, protože vám pod rukama vzniká život. Převažuje skutečně u těch absolventů snaha studovat dál a těch možností je spoustu. Ti, kteří by šli rovnou do praxe, tak jdou do té rybářské prvovýroby a zastávají funkci tzv. Baštířů po staru rybářských techniků. Zájem studentů ze všech koutů naší republiky vzbudil i loni otevřený obor vodní stavby v rybářství. Zázemí studentům tohoto oboru teď rozšířila i moderní laboratoř. Škole pomohly peníze z Evropského sociálního fondu a státního rozpočtu České republiky. Jsou tam různé lisy, prosévačky, zkoušečky tvrdosti materiálů, váhy, jsou tam termostatické pece. Je to vybavení zhruba za 500 000. Uplatnění mohou absolventi nalézt právě na jihu Čech. Podle starosty města právě Jihočeská krajina v sobě skýtá možnosti, kde by se mohla velká vodní díla stále budovat. Všichni známe jména Štěpánek Netolický, Jakub Krčín z Jelčan, to byli významní rybníkáři. A já bych přál této škole, aby se tady třeba objevil někdo, jejich pokračovatel. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize.